V Litoměřicích v těchto dnech probíhají besedy na ožehavé téma uprchlické krize. K tématu, které už řadu měsíců hýbe společností napříč celou Evropou, se přijeli vyjádřit významní představitelé politického spektra. Ve čtvrtek se v restauraci La Carotka setkal se zájemci o diskuzi europoslanec Tomáš Zdechovský a už v úterý přijal pozvání do konferenčního sálu Litoměřického hradu ministr životního prostředí a člen bezpečnostní rady státu Richard Brabec. Diskutovat s ním o problematice migrantů přišly desítky lidí. Bylo vidět, že ty lidi žijou jako tím problémem, že to asi není věc, která se řeší na vládě, ale dneska si troufám říct každý hospodě, a že mají strachy. A ty strachy můžou být buď iracionální, anebo racionální. A já si myslím, že úkolem vlády v každém případě je, aby ty strachy buď vyvrátila, pokud si myslí, že pro ně není důvod, anebo aby ty lidi ujistila, že se něco dělá. Takže já jsem z toho měl hrozně dobrý pocit a tady jsem chtěl ujistit, že my si prostě uvědomujeme, že to riziko tady prostě je a že by mohlo být ještě podstatně větší. Tam, kde troufám si říct, bohužel selhávají ty evropské mechanismy zatím, tak tam pak musí nastupovat ty mechanismy národní a já doufám, že se ta Evropa rozpohybuje a tam, kde prostě měla zasáhnout už před rokem a to, co se mělo rozjet, evropské instituce a ten systém, takže se prostě teďka rozjede už pod čím dál tím větším tlakem, jinak prostě se nadějeme neblahých konců, třeba i toho, že prostě při těch příštích volbách můžou uspět politické subjekty, které bychom tady neradi viděli. A ještě před několika málo měsíci jsme si neuměli představit, že by tu vládu třeba potom převzali. Ministr Brabec také zdůraznil, že je důležité okamžitě dementovat poplašné zprávy v médiích a na sociálních sítích, které do společnosti vnášejí strach, nejistotu a xenofobní náladu. Rovněž se pozastavil nad na první pohled méně viditelnou skutečností, že totiž migrační krize může přímo souviset i se životním prostředím. Litoměřice, které patří k republikové špičce v otázce globální odpovědnosti a jsou například vůdčím městem v programu Fair Trade, možná již v tuto dobu ovlivňují celosvětové migrační problémy budoucnosti. V době klimatických změn a bohužel toho, co nás může čekat v těch příštích několika desítkách let, zásadní nedostatku vody v některých regionech, tak prostě to s tou migrační krizí strašně souvisí. Už dneska to s ní souvisí a bude to s ní souviset. A ten svět by v ideálním případě tu svoji odpovědnost globální měl prostě uchopit takto a pomáhat tam v těch zemích původu, protože jinak bohužel vždycky hasíme akorát ten požár a když se rozhoří, tak už je to velmi obtížné hasit. Poslední beseda na téma uprchlické krize proběhne ve středu 18. listopadu v sále multifunkčního prostoru Okamžik za účasti senátora Hasana Meziana.